Ahoj, vítám vás u dalšího videa Kontroverze. Dneska konkrétně dvě situace ze zápasu Pardubic a Slovácka. Hned ta první, úder loktem do krku hráče Slovácka. Faul rozhodčí odpískal, nicméně přestože to byl úder loktem do krku, respektive místa hlavy, měla následovat žlutá karta, nestalo se tak. O něco později, ani nesnad minutu, na druhé straně hřiště, situace, kdy se střetli hráči Pardubic a Slovácka v podstatě ve skluzu, udělena žlutá karta hráči Slovácka, nicméně opakované záběry potvrzují, že hráč Slovácka byl u míče jako první, dotkl se ho dřív a potom byl přejet hráčem Pardubic. Z mého pohledu špatně odpískaný faul a současně udělena špatně žlutá karta. Žlutou kartu měl dostat hráč Pardubic, který přišel do souboje pozdě, nejenom, že trefil, že přejel toho hráče přes nohy, ale ještě trefil rukou potom padajícího hráče Slovácka. To je zatím dneska vše a pokud se vám video líbilo, poprosím o like a odběr a budu se těšit na další kontroverze. Ahoj!